Jo. Ale jsem tam pak vešel všechny ty fotky. No, právě. To radši to nefoťte. Nik sobě. Tak jo. Že teda tak mění. I natáčení. I natáčení, ještě lepší, budeš tam. Dáme to na YouTube. Tak, jo, jo. Máte adresu nějakou? No to vám pak pošlu. Je tam naštěstí nikdo nezná, takže... Na internetu? Jej, ale když tam stojíš... Tak nejsou vidět, že jo? No, jsi taková právě, no. To jsou všichni bez noh, anebo ty bez hlavy. Vyber si. Tak když jsou fotky, tak tam musíš já se čupím. No, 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 dobrý, dobrý. No, to je. No, to je něco jiného. To nejhorší, kde sebe ukážeš, no?